Takže ahoj, já jsem Felenka a tady to je krátký video. Je to vlastně prank na učitelku, akorát není to tady na mém kanále, ale dole máte odkaz, protože my soutěžíme se třídou o lyžák, je to lyžák prostě, který nám oni zaplatí. A cílem, abyste se mohli zapojit, bylo udělat prank na učitelku. Na mém kanále ten prank bude později, ale teďka ho máte dole v popisku, je to na tom Fajn Rádiu na jejich kanále, můžete se na to podívat. A kdybyste chtěli nám pomoct, tak dole budete mít odkaz na naší facebookovou stránku a můžete tam dát like a tím se vlastně uvidí, kdo to vyhraje. Ale kdyby něco, můžete se jen prostě podívat na to video. Ten prank je fakt dobrý, na učitelku tam lejeme vodu a je to prostě úplně super. Tak jo, mějte se pěkně, děkuji vám moc a ahoj. Teda jo.